učitelé, dobrý večer. Děkuji učitelé, dobrý večer. Nevím, jestli jste zaznamenali, dneska je státní svátek. Moc se to teda bude vysílat zítra. My jsme jedni z mála, kdo pracují, ale pracujeme rádi, protože nás to těší. Jak říkali komunisti, oslavíme svátek prací. Ale on je to Den české státnosti, jak jsem si zjistil, jak se to jmenuje oficiálně. Vlastně je to svátek svatého Václava. Musím říct, jako svatý Václav je určitě nepochybně velký symbol české země, ale mě začíná už deprimovat, protože tohle je výročí jeho zavraždění. A výročí narození se u svatého Václava těžko dá udělat, protože se neví, kdy se přesně narodil. Dokonce ani ten rok není úplně jistý, taky to chápu. Ale my máme většinu těch vzorů takhle útrpných nebo mučednických. Takže pokud na to člověk myslí, tak pak celý den má trošku takový chmurný poryv nálady z toho, co ten patron nebo co ten svátek přináší za smutnou vzpomínku, tak já bych se přimlouval, jestli bychom mohli mít taky nějaký radostný a vítězný svátky. A bude to zhruba za měsíc 28. října, to je založení Československa, tak to si myslím, že můžeme slavit jako takový optimistický svátek. Nic proti svatému Václavovi, ale je to zavraždění, je to něčím chmurný. A pak jsem vám chtěl říct důležitou věc, že jsme dali aplikaci na Android i iPhone, kde máte aplikaci Show Jana Krause, kde nám můžete posílat svoje tipy, ať už na hosty, nebo jakýkoliv, a zároveň si tam můžete přímo kupovat vstupenky. Budeme se těšit na to, že to začnete používat. Dělali jsme to s láskou pro vás.